Krásný den. Týden utekl jako voda a začíná další Express Hradce Králové. Dnes se dozvíme, kdo je nejlepším sportovcem pro uplynulý rok a taky jaké má radnice plány v hradeckých kuklenách. Ještě letos chce magistrát vybrat stavební firmu, která v příštím roce oživí a upraví zelené plochy podél malého labského náhonu v Kuklenách. Vzniknou tak parky s herními prvky, altánem a obnovou projde i zeleň. Vedení radnice zadalo zpracování projektové dokumentace ke stavbě a padly už první finanční odhady. Rekonstrukce kuklenských parků, sádky a zakladatelů vyjde zhruba na 15 milionů korun. Přesnou částku bude ale město znát až po dokončení projektu a po výběru dodavatelské firmy. Máme je ve vysokém stádiu připravenosti, máme už na ně stavební povolení, akorát nám chybí úplně poslední stupeň projektové dokumentace a teďka na radě jsme rozhodli, že ten stupeň dopracujeme. Takže já doufám, že bychom mohli být na konci roku, příští rok, schopni tu akci zajistit. Myslím, že to může strašně zlepšit kvalitu života právě v Kuklenách, protože tam parky chybí. Město věří, že stavba se zahájí už příští rok na jaře a nové parky zlepší komfort bydlení v této lokalitě. By to mělo i zapojit malý labský náhon do života té místní části, takže dojde i k revitalizaci části toho toku a jeho zapojení do života města. Vniknou tam lavičky, nějaké herní prvky, i nějaké herní prvky by tam měly být jakoby v té vodě jako pro děti. Rekonstrukce kuklenských parků patří mezi projekty, které přispějí ke zmírnění dopadu klimatických změn na území města. Během následujících 3 let chce radnice do těchto opatření investovat 60 milionů korun. Chodník podél Gočárovy třídy bude mít novou mozaiku i zeleň. Práce začaly kácením proschlých a odumírajících jasanů. Na podzim pak technické služby vysadí 14 mladých javorů. Nová dlažba nahradí nevyhovující a místy chybějící asfaltový povrch. Celá akce vyjde na 3 miliony korun. Stavební práce začnou podle počasí v březnu a do 3 měsíců by měl chodník opět sloužit veřejnosti. Hradec Králové zná své nejúspěšnější sportovce roku 2019 a při slavnostním vyhlašování ve Filharmonii na Eliščině nábřeží nemohla naše kamera chybět. Udílení cen i tento rok probíhalo v několika kategoriích, a to v týmech, jednotlivcích, kategorii trenér, cena fanoušků anebo handicapovaní sportovci. Při předávání nemohl chybět ani primátor města, který se vzal na starosti předání ceny výherci jednotlivců Tomáši Niederlemu. Oceňovat tyto lidi je důležité proto, aby viděli, že si jejich úsilí, protože jejich sportovní výsledky jsou skutečně výsledkem obrovského úsilí, aby viděli, že si jich taky někdo všimne a že je dokáže ocenit a že za ty svoje úspěchy nedostanou pouze medaily a diplom, ale dostane se jim taky obecného uznání ve městě, které reprezentuje. Celý program doprovázela různá vystoupení, ať už pěvecká, taneční anebo pro divácké oko zajímavé Diabolo. I tento rok se otevřela síň slávy jednomu ze sportovců. Letos toto místo patřilo Pavlu Balákovi, reprezentantovi ve sportovní střelbě. Oblíbenou kategorií je tzv. Cena fanoušků, kterou letos ovládly seniorky hradeckého A týmu. Také trenérka Natálie Výšková a vedoucí klubu Jana Koláčková. A tým Hradec Králové. Pro nás to znamená velmi moc, protože jsme ještě v této kategorii nikdy nebyli vyhlášeni, vlastně vůbec tady na této události, takže to pro nás znamená velmi moc a moc si toho vážíme. Sportovní střelci letos vládli pódiu. Několik cen putovalo do rukou reprezentantů z hradecké střelnice. Nezapomnělo se ovšem ani na hradecké Lvice, basketbalistky, které mají za sebou vynikající výsledky. Ty vyhrály cenu sportovec roku 2019 v kategorii týmy. A zprávou o nejlepších sportovcích se s vámi rozloučím. Už za týden se na nás ale opět dívejte. Zatím se mějte krásně a brzy na viděnou.